Zdur všetkým kurde na YouTube, na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru. Kaj to ještě je všecko. No prostě na všetkých kanálách kaj odebíráte rudu. Sorry, že to tak dlouho trvalo. Sorry za ty krásné okulary, ale já jsem včera slavil s Dogou 25 roku. Rozumíš, DVDčko jsme křtili kurde v Kurvine, teda v Karvine. A mám také pytle, že normálně tuto video by jinak YouTube zakázalo, tak jsem si... A radši kurde vzal aj druhé. No, máme tu samozřejmě losovačku a dneska to vemu kurde rychle, bo minule, jak jsme losovali iPhone a to byly kurde 4 minuty videa, tak letos při losování krosko, ty fajné kolobrndy, rozumíš? Na motor, tak to vememe rychle, jo? Jdu si pro losovačku a hned jsem tu. Napětí, co? Napětí, co? Stoupa, stoupa, mě už teď stoupá, no. A jestli dneska nevyhrajete, děcka, kurde, tak si z toho nic nerobte. Rozumíš, vyhraješ další soutěži, anebo třeba vyhraješ novou tchyni, jo? Tak u mě ale větší šance vyhrát, jo? U mě třeba větší šance vyhrát než ve sportce, jo? Tam je to 1:97 milionů a u mě 1:96. Tak jdeme losovat, jo? Které datum? Kdo to vložil na Facebook, jo? Toho teď vylosuju. Od toho data budeme počítat, jo? Kdo to dal na ten Facebook a napsal to do komentáře pod tuto video, to je krosko.cz. Tak, losuju, nedívám se, vkladám tam třeba prst a bude to, chvíle napětí, třeba tu a vlevo nahoře. 19. jo? Čum na to. 19. prosince, kdo to vložil? 19. prosince, tak od toho budeme počítat a víš. Jdeme na další číselko. Losu, který to bude v pořadí od 1. 19. tak vpravo nahoře. 4. 4. v pořadí. 4. v pořadí. Vidíš to? Zoomuj to, more. No, jdeme počítat a já to jdu zazoomovat na ten noťas. To jsou zvědavý, kdo to bude. Tak, jsme na tým YouTube. Tu je to video. Soutěž, chceš ju vyhrát, kolobrnda krosko. 433 komentářů a tak. A já jdu teďka v chill, kurde, najít 19. 17. a od 19. jdeme od 4 nahoru. Takže na 5. 1. 2. 19. 3. 19. a 4. 19. vloženo na Facebook spokky.cz. Odebírám od 12.9. a vloženo 19.12. 4. 1, 2, 3 a 4 od 19. Takže spoky, ty cipe, ty vyhráváš kurde kolobrndu krosko.cz aj s plnou nádržou a ještě k tomu ti samozřejmě aj ruda přibali, kaž mám tu knížku, zaostři to, aj moju knížku. Tak doufám, že si počteš a já ti tam napíšu aj věnování. A pojďme se ještě kurde podívat, kdo to ten Spoky je. Kdo to je, kurde. Rozklikneme. A kdo to bude? Spoky. Tak, to vypadá zase na nějakého kurde Minecrafta. Dáme informace. Tak. A odebírá rudu. Je přihlášen k odběru. Jasné. A to vypadá na Minecrafta, kurde. Takže gratulace spoky.cz, který rude Minecraft vyhrává koloběžku krosko. Gratuluju! Takže spoky.cz, kurde, to vložil 19. na ten Facebook a byl 4. v pořadí, gratuluju, tak to určil kurde los a já mu samozřejmě k tomu ještě posílám aj moju knižku Celebrita, novinka z listopada a pak mu tam napíšu aj věnování. Velká gratulace, kdybych to měl šampáňu, tak...
tak si přiťukneme. Všetkým, co nevyhráli, tak se kurde nezlobte na mě, ale tak třeba se na vás usměje štěstí. Příště a já vám přeju krásný zbytek kurde roka. Doufám, že jste pod stromečkem našli hodně dárku. Čumte na ty moje videa, kurde, klikejte a samozřejmě dupni tam ještě odběr tu nahoru, jo? Spoky.cz, píšu ti do komentářů a kurde, pošli mi adresu, všecko, kam ti to mám přivést. Fajné Vánoce, fajný nový rok, děcka, a držte se. Zdravím všecky, Ruda z Ostravy, zdůř. We'll be right back.